Hamiko, zdra, jsme kytoj a zvěl našeho dalšího, již 29. asi randovlogu a jmenujete se na 14. Čau. A myslím, že kýpr se samozřejmě. Ano. A vítáme se u 20. myslím, že 9. nebo 30. Já nevím, já už to nesleduji. Prostě nějaký díl randovlogu. 20 něco, 20, 28, 29, 30, jedna z toho. Něco takový. A myslím, že 29. A právě jdeme ze školy. Právě jdeme ze školy a jsme tady. To místo určitě znáte, protože už jsem tady na těch miliony randomogů. Protože jsem neměl nápad kam jít. A je strašný vedro, úplně šílený. Jo, úplně kámo, asi 35 stupňů místo. To je místo. Úplně, to se nedá přežít. Máš na iPhone. Mám. To pro mě? Mám. Prostě tohle. To mám, všechno mám. No, takže teď tady budeme účinkovat to tak. No jinak dneska byly na oběd nějaký těstoviny se sýrem a s červenou řepou, docela pecička. Já na oběd nechodím, takže jsem to nejedl. No a kveten, vole. Co jsem to chtěl? On na oběd nechodí, protože on má oběd doma. Jo. Já mám sice taky oběd doma, akorát takový ty instantní sračky se mi nechtěl jíst. 32, píše mi to 32 stupňů, což mi přijde teda, že je hodně víc. Teď už 30, no super. Tak prostě je to na hovno. Podle nich 30, ale podle mě to bude tak. Já bych to typoval 30, 80 milionů tisíc. Tak. Jo, a jinak, v době, kdy se díváte na toto video, tak už nejspíš je na YouTube video. Teď jsme natáčeli vlastně ještě před chvilkou, že bude livestream od 18.00 do 20.30. Budu tam čekovat já, jsem 14, ale už to moc kdo naučený, kámo. A budeme tam teda oba. A budeme streamovat, to se koukněte, dával jsem na Facebook odkaz. A je i odkaz, nebo no vlastně je, odkaz i v popisku toho videa, prostě nic, kterýho jsme vám ukazovali, nebo spíš oznamovali. Ty pičo, to je to ještě horší. To je strašně dro, že bude ten livestream. A no, prostě budete to mít v popisku videa, tam toho videa, prostě nic. Kámo, ten mobil už je úplně horkej. Tady vole. No, to je dobrý jako. No, takže nevyplácí se nastáčet randomogy, když je 30 stupňů. Se převaří, ty vole. Piču, no. No, takže to se bude krátký randomog. No, prostě to z toho jenom je strašný vedro, fakt úplně šílený. Hrozný. Fakt, jo, teďkon ve nějaký lenku. Triko, tady je moje triko. To jsou moje kraťasy, rohy. To nevím, jestli to je peči. Moje kraťasy, nohy, značkový kraťasy a nohy a boty. Tak. Doufám, že to bych všechno viděl. Tak. Hej. No? No. Ježi, ty jsi vlastně malý, to jo. Ale ne, to jsi, ty jsi moc velký. No, to je pravda. Nemůžu za to. Já jsem přeměřený. Ježi, se potím všude. Když tak, kdyby se někdo ptal, kolik měříš? Kolik měříš? 180. Já vůbec nevím, já se to vůbec nepamatuju. No, prostě, když se někdo ptal, tak Senček měří... Počkej. 40. Počkej. Co by jsme? Okay, má to mám víc, ty vole, no, ty tašky, to, prostě takhle nějak. Nebylně. No, vem si nějak podnos, vole, nebo nějak takhle. Takže to může být nějakých 20 možná, no já nevím. Já nevím. Kolik měříš ty? Nějakých 190. Tože? No, takže já měřím nějakých 190 cm a jsem řekl asi nějakých 180, možná 185. Hej, Libovi. Já fakt nevím. Počkej, tak to už jsem vyšší než táta tím pádem. No tak já nevím, vole, tak se ho změř. Teda tak se s ním změř, ne, tak se ho změř, vole. Nesednem si. No to jo. A kámo si na zem? Nevím, kámo, já už mám to pití, ty vole, do hajzlu. Ale vidíte, Senečka jde nás pozadí. Já mám pití. No, holky čajna. Ne, to je studená voda. Tak to mi dej! Ale doufám, že je studená ještě, ty vole. No tak to už není, ty vole. Ale mohla by. Máš ještě černý ten baťoch, kámo. Hej, píču, kámo, tak to už je docela horký. Hej, jo, voda. Zbyteček. Jo, jasně, zuba máš, jo. Takhle si otvírám i pivo. Dobrý, ty vole. Hodně to bylo. Ale jako dá se to, je to docela... Pé... A dobrý. Pé extra. Co čumne? Jak jsme dneska pískali, kámo, úplně o to. Ta podrážka, vidíte to? Tady to. Co to? O čem to? No, jak jsme pískali. Jo, počkej, tady. Jo, tady to jsem vlastně dělal jinýma botama. No, dobrý, tak jsem si odřel boty. Podrážku teda. To je super, ty. Takže jsme, tak to už tam kdyby jste tam byli, tak je to lepší zážitek, ale prostě my jsme
ve škole jsme čekali na děják a jakoby výzdali jsme ho, pískali, prostě jsme šoupali podrážkama po podlaze. Oni tam je takový, já nevím, co to je, ani kámo, plovoucí podlaha, nebo podlaha, prostě něco takovýho. No, tak jsme tam šoupali a že ono to píská a jsem škole nás to pískalo, akorát ono má pískalo, ano. Pískalo, no. Pískalo, píšku. Kdo zná? No prostě, tak sem chodíme do tří. A zavidíte to. No prostě má jiný boty, má přezůvky a já sice mám taky ve škole přezůvky, akorát na to je. Jsem jiný se přezůvat. V zimě jsem se přezůval docela, jakože docela, jak se to říká? Dost, intenzivně. Intenzivně. Protože že jo, se už nějak no jasný, jako, no protože a ono jak bylo bláto a no jasný, no ty sračky a břečka no, všude bylo potom namlšený sníh a takovýhle, no tak to bylo půjde na hovno, takže jsem ty přesuvky nosil a kámo co? Strašný vedro no a včera ne, to je, takhle to líbilo. Včera jsme, no dík ty vole, mě bolí ruka kámo včera to byla středa 19.6. Já jsem docela přehled už, ty vole, od těch dotumek, kámo. Ty jsem vůbec nevěděl, ty vole. No to jo, ne přesně. A no, to takže to středa 19. Já jsem kámo jednou šel víc, co? A bavil jsem se a takhle random jsem... Random a dbíš do lampy. Ne, to nebylo jako v randomu. Já jsem mě šel víc, co, bavil jsem se. A nejde, bum, lampa! Všichni nevím, čo měl jako na kreténa, že jo. Ten, kdo se mnou šel, nebudu zmiňovat, tak to... Píče, to je hrozný. Tak, jak se to říká, tak kámo tam chytnu být tam a se tam spadl na zem, víš co. Byla ještě zima, takže do sněmu. No, takže... Já nevím, co jim říkat. Počkej, ještě jsme něco... Jo, včera. Včera... No, včera bylo 19.6. A oni jsme byli na nějaký vycházce, jakoby... No, jako naše třída byla nějaký... Do nějakého klášteru, on byl ten Cyril a Metod, nějaký ty výrocí. No, 1050 nebo něco takového. Bože, ale mě to nezajímá, upřímně. Takže oni byli v nějakém klášteru, já jsem dostal z doma se se než kamenác. Ano, ale jako teda, jako zvlášť, že no, jako každý no, zvlášť. Píšu jako, no. To se nemyslete. A... Je no, takový. No, takže jsme byli oba doma a natáčeli jsme. Ale nebudu vám říkat co. Jo, na to uvidíte je speciál... V neděli. Několika dne. No, vlastně v neděli. V neděli to uvidíte. Pokud to teda bude uploadnutý v neděli, ale mám si, že se... Mělo by. Přemýšlím se, že bychom to dali zítra. Ale to asi ne. No, nevím, protože ono jak bude dneska ten livestream, tak bych to nestihl vyrenderovat asi. No, teď jo. OK, takže já jsem si myslel, že jsme tady mohli ukončit, má ano. To 8 minut skoro. Jo, to je OK, takže my se s vámi loučíme, doufám, ano. Že se vám ten random líbil, pokud to ne, tak bylo dnes lajkem a pokud byste chtěli být na něho další díl, tak jde odmene subscribe. A napište vám do komentů, co se vám líbilo, nelíbilo, co je potřeba vylepšit a když tak, cokoliv, prostě nám napište, takže my se s vámi loučíme, adios. Bude se nás těšit, čau. A přijďte na livestream. Ano. Tak, vypni se.